K tomu noži snad nemusím ani nic říkat, nad tím se budu asi jenom rozplývat, protože tohle, to je praotec všech Bowie. Tím by nepohrtáme ani Jim Bowie, možná ani David Bowie, ne. V posledním zpracování Alama filmu, vlastně balada o Alamu, si myslím, že Billy Bob Thornton měl přesně v tomhle stylu Bowieák. A možná, že i předtím v tom zpracování s Johnem Wayneem, a teď nevím, kdo mu hrál, právě Jima Bowieho, to je herec, který si nepamatuju, takový hubený blondiák. Docela často hrával ho s Wayneem. Možná Stewart. Pan Stewart, když neznám křestní jméno. Dokonce i s koženou rukojetí. Nádhera. Ono, mezi no-namama se takovýhle bovijáky docela často objevějí, ale většinou zblátivý oceli. Tady to, kromě té nádherné funkce do vitríny, je i použitelný. Ale to nádhera. Mnohem častější jsou ty užší bovijáky. Tyhle ty široký jsou v vidění hodně málo kdy. Když si něco dělala, myslím, firma Winchester. Kombinovaný pouzdro, to už se u Bark Riveru objevilo u jiného Bowie, to je tohle ten, ta možnost nosit ho sexy jenom za páskem. S tím je zarážka v podobě kolíčku vzadu za pasem, úplná paráda. A nebo použít ten závěs. Ta jednoduchá manipulace je úžasná. Další věc, pokud se vydáte na nějakou túru, kde hrozí, že by vám vypadnul třeba lezení po skalách, jízda na koni, můžete jistit takhle řemínkem. Stejně geniálně jednoduchý jako to pouzdro. Rozebíratelný. Jsou takový dva krásně vymyšlené patenty. Nevím, ve kterém století vznikly. Ale jsou oba úžasný. Fakt nádhera. Do praxe jen pro ty hodně odhodlané. Ale obdivovat to snad musí úplně každej.